Prosím pozor, hlášení o spožděním vlaku. Rychlík číslo 920, linky L10, dopravce České dráhy ze stanice Trutnov hlavní nádraží s příjezdem ve 21 hodin 42 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 957, linky L10, dopravce České dráhy do stanice Hradec Králové hlavní nádraží s odjezdem ve 22 hodin 9 minut. Bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak Intercity.